Hello everybody! A dneska nás čeká Colin. Colin in Computerland. Nejprve si připomeneme, co se stalo minulý příběh v part 1, v části číslo 1. Colin byl u sebe doma a na mobil mu přišla text message. Message, víme, že je zpráva, která ho upozornila na něco, co je u něj in the cupboard, u něj ve skřínce, a to byl computer game and a glue, počítačová hra a lepidlo. Colin už věděl, co s tím, a znova ho to vcuclo to the computer land, do počítačové země, kde se zase setkal s Klárou, která ho hned okřikla, aby byl potichu a díval se. A co viděli? Že nějaká wicked scientist, zlotřilá vědkyně, leje nějaký lektvar na své spolupracovníky a ti se zmenšili. A ona odchází a říká: "You are all small, vy jste všichni malí. Now I can make everybody small, teď dokážu každého udělat malým." A má radost, že se jí podařilo vytvořit tenhle ten kouzelný lektvar. Vědci volají: "Help, pomoc." Klára utíká a bohužel u toho zvrhne tu zkumavku s tou tekutinou, s tím lektvarem, a stane se to samé, co těm vědcům, že se úplně zmenší na malilinkatinkou Kláru. A tak skončila part one. A jaká slovní zásoba se objeví v dalším dílu Colina? Věta "Are you okay?", což znamená "Jsi v pořádku?". Slovíčko hide už známe, znamená schovej se. Takže třeba hide under the table, schovej se pod stůl. Good idea znamená dobrá idea, dobrá myšlenka nebo dobrý nápad. Feet známe, feet jsou chodidla, jedno chodidlo je foot a množné číslo chodidla je feet. Slovíčko move znamená hýbat se. Takže když někdo řekne I can't move, znamená to nemůžu se hýbat. People jsou lidi. Secret, to je asi nové slovíčko. Secret je tajemství. Takže když někdo vám řekne you don't know my secret, ty neznáš mé tajemství, ty nevíš mé tajemství. We are on page 54. A my si nejprve celý ten příběh pustíme obrázek po obrázku, přečteme si, co se tam píše, přeložíme a pak si ho pustíme celý dohromady najednou. The Wicked Scientist, part 2. Are you okay, Clara? The Wicked Scientist, zlotřilá vědkyně, part 2, část 2. Přečteme si společně, co říká Colin. Are you okay, Clara? Co to znamená? Jsi v pořádku, Kláro? A Klára odpoví: Yes, but where's the Wicked Scientist? To znamená: Ano, ale kde je ta zlotřilá vědkyně? Ona je vedle v místnosti a tam říká: Now I can make everybody small. Ha ha. Oh no. Quick! Hide under the table. Takže ta zlotřilá vědkyně si nabírá ten svůj lektvar do stříkací pistole a u toho říká, čtěte se mnou: Now I can make everybody small, ha ha. A to znamená: Nyní umím udělat každého malým, ha ha. Colin zvolá: Oh no, to je jasné. A Klára mu něco poradí. Čtěte se mnou. Quick, hide under the table. To znamená: Rychle,
Schovej se pod stůl. Tak Colin to udělá, poslechne její rady, je pod stolem a přitom poslouchá, co si ta vědkyně říká. Every man and woman, every boy and girl. Ona pokračuje vlastně v tom svém hovoru, co říkala předtím, a říká, čtěte se mnou. Every man and woman, every boy and girl. A to znamená každého muže a ženu, každého kluka a holku. Má tím na mysli, že všechny tyto osoby dokáže zmenšit. Kláru zas něco napadne. Tak přečteme, co napadlo Kláru. Čtěte se mnou. Colin, have you got your glue? To znamená. Coline, máš své lepidlo? No a Colinovi hnedka dojde, co tím Klára myslela, že asi myslela, aby Colin pomazal podlahu tím lepidlem, a u toho řekne good idea. To znamená dobrá idea, dobrá myšlenka a nejlépe asi česky zní dobrý nápad. A stane se to, co Klára a Colin předpokládali, že my feet! I can't move! Vědkyně, jak chtěla se projít, tak šlápla omylem do toho lepidla a říká my feet, I can't move. A je takový pokřik, takový povzdych. My feet, moje chodidla, nemůžu se hnout, nemůžu se hýbat. Tím pádem je tam připevněná. A Colin vyleze spod stolu a řekne té vědkyni. Okay. You can make people small. Can you make people big again? Přečteme, co říká. Okay, you can make people small. Can you make people big again? A co to znamená? Dobrá, umíš udělat lidi malými. Umíš udělat lidi velkými zase znova? A ona mu na to odpoví. Yes, I can, but it's my secret, and you don't know my secret. Ona mu na to odpoví, čtěte se mnou. Yes, I can, but it's my secret, and you don't know my secret. Ha, ha, ha. A ona mu říká, že ano, umím, ale to je moje tajemství. A ty neznáš mé tajemství, a to jí přijde komické, že ty lidi všechny, který proměnila v malý, už se velkými nikdy nestanou. No, jak to bude, to se dozvíme až v příští části, ne, že se tam někdo podívá. A my si teďka celý tenhle příběh pustíme ještě jednou, ale už bez toho zastavování a už bez toho mého povídání, a měli byste tam všemu rozumět. Are you okay, Clara? Yes, but where's the wicked scientist? Now I can make everybody small. Every man and woman, every boy and girl. Colin, have you got your glue? Good idea.
move. Okay, you can make people small. Can you make people big again? Yes, I can. But it's my secret. And you don't know my secret. We are on page 69 in activity book a zde máme dvě cvičení. V prvním máme za úkol určit, who says it, kdo to říká, kdo říká tyto řečové bubliny. A ve druhém máte za úkol odpovědět na tyto otázky, jestli yes nebo no. Tak si mě teď pauzněte a pak si se mnou zkontrolujte. Quick, hide under the table, říká Klára. My feet, I can't move, říkala ta vědkyně. A good idea, říkal Colin. Odpovědi na otázky. Is Clara okay? Yes, Klára se sice zmenšila, ale byla okay. Can the wicked scientist make everybody small? Dokáže, umí zlotřilá vědkyně udělat každého malým? Yes. Has Colin got some glue? Má Colin nějaké lepidlo? Yes. Can Colin make people big again? Dokáže Colin zase zvětšit zpátky ty lidi? No. Nebo zatím tedy no. A to je pro dnešek všechno. Ne, že bude někdo koukat dopředu, jak příběh s Colinem dopadne, abyste se měli na co těšit zase příště. Zahrajte si quizzes. A to je všechno. Bye bye.